Čazdar a nazdar u dalšího pokračování gameplay ze hry SnowRunner. Vzhledem k tomu, že jsme to posledně docela dodrbali, tak nám tady zbývá nahoře jedna taková věž. Já bych nejdřív, ještě než začnem, tak bych chtěl poděkovat všem členům, kteří mě podporují členstvím. A samozřejmě taky jako bonus. Jo, tak takhle rychle jsem se zase dlouho nepřevrátil. Mají přístup k ještě nezveřejněným, ale natočeným videím. Protože videa vycházejí tak, jak vycházejí. Tak jsem si říkal, že by členové měli mít prostě výhodu. Jakmile natočím video a nahraju ho na YouTube, tak k němu mají přístup. Tak jo, my si tady vyjedeme teda nahoru. Posledně jsem to docela dodrbal, jedno auto už máme někde převrácený v lese. Tady to druhý auto, co jsem si tak všiml, tak to jsme teďka malinko jako, jak bych to řekl, v zadní části těla, protože jedeme úplně jinam, než bylo původně v plánu. Hele, prostě ty skauti a tohle to všechno, to je prostě, tady na tu mapu se to vůbec nehodí, ještě chvíli a koupím si Tatarina. Hele, já jsem si zase všiml, protože já jsem jakoby na dvou kompech, jo. To znamená, že natáčím jak na jednom, tak na druhém. A musím si občas pohrát prostě s tím nastavením té grafiky, jinak to nejde. Tak, tato mapa se rozhodla, že mě prostě bude triggerovat. Bláta je tady hromada, kořenů je tady hromada. Nedá se tady vůbec nikde normálně projet. Podívejte se na to. Když už někde projedu, tak se prostě třeba převrátím. Zjistil jsem, že polovina mapy je možná zavřená. Ale kam my vůbec jedem? Jestli se aspoň přibližujem. Vypadá to, že jo. Tadyhle spojedeme vlevo a pak se dáme vpravo a měli bychom tam dojet. Jsem na to zvědavý, jestli to tak bude. Ale tady máme nějaký úkol. Tak samozřejmě si ho vezmem, že jo. To by bylo, aby nebylo. Jo, tak to je restartovat, tak to je mi úplně k ničemu. Vyhlídková věž tady je, ale trošku jiná, než bychom čekali. Jestli tady dáme doprava. Tak. Dáme si tam háčko, ať to trošku, ať to aspoň trošku sype. Co to jde? Já musím jezdit jako víc po trávě, než v těch vyjetých kolejích. Hele, jako, tady bychom měli teda vpravo, jo. Podle všeho. OK. No, ale to už vidím teď, že je to prostě průsar, jo. Protože tady se moc po trávě jezdit nedá. Krucina. Tady pojedeme teda vlevo, tady se to trošku stočí vpravo a měli bychom tam nějak jako doskákat. Tak. Proč se to asi jako vzdaluje? Já nechci, aby se to vzdalovalo. Já se potřebuji přibližovat, a ne vzdalovat. Krucinál. Tak jeď ale. Jo, tak snad už se přiblížíme k vyhlídkový věži. Hele, to je krása. To je krása. Já nevím jak vy, ale já si musím udělat fotku. Pojďte se na to. To je prostě úplně nádherný. Se tohle to fakt jako líbí. To prostředí této mapy je fakt jako hodně zajímavý. Tak, ale zajímavější bude, až budeme mít odemčenou mapu a budeme vidět, jak se tady vůbec dá nebo nedá jezdit. Už teď vím, že budu potřebovat pořádný auta se zvýšeným podvozkem. Ale ještě nevím ani, jaký auta zvolen. Ale to auto má strašnou spotřebu. Jo, tak tady bych mohl zase spadnout, to by byla nějaká sranda. Tak. Mám takový pocit, že zase s updatem vylepšili trošku i fyziku, protože jakmile se začnu hrabat v tom blátě, jak se začne zvyšovat i spotřeba. Tak. Pojďte do mě. Jasně. Máme to odemčený.
A teď se teda potřebuji vrátit, jo. Teď se potřebuji vrátit. A já jsem říkal, že by nejlepší bylo, kdybych tady to odemknul. Abych se tady mohl dostat k těm věžím a nemusel jsem to celý objíždět, protože ten terén je fakt jako náročný. Jo. To znamená, že my se podíváme na sesuv půdy. To se nakládá tady. Jo. Tak to jsem jako v pasti. Protože já bych potřeboval nejdřív dát dohromady tenhle ten most. A nebo se přesunem zpátky do garáže. Čekaj, já se pám, jaký tady máme možnosti. My tady těch možností moc nemáme. No. Pro mě by bylo nejlepší se vrátit. Tady to sjet dolů. A tady vjet. Tak já jsem si dovolil udělat takový lehký prostřih, jelikož to už tam znáte, takže není potřeba, abych vám ukazoval, jak se vracím zpátky. Ale podívejte se na to. Tady máme takovou trošku překážkovou dráhu. A hlavně, já jsem dotankoval z té zahrádky. A zjistil jsem, že úplně moc toho paliva taky nemám. No to větší zábava. Že ještě je možný, že než se vrátíme zpátky na základnu, tak nám dojde palivo. A nebo co taky může stát, že na tu základnu ani nedojedeme. Protože tam máme ty spadaný šutry. Že jo. Hele, já tam dám moje L-ko s liferákem, máme celý takhle komplet, šup. A měli bychom se probrodit. V každém případě tenhle ten úsek je teda docela dost jako hnusnej. Hele, nižší převod. S uzávěrkou. A měl bych to tady projet. A teď zvažuju, jestli je lepší jet na tu uzávěrku. A nebo jestli tam dá to háčko. Protože jako za mě je to asi úplně jedno. A spotřeba se hejbe plus minus stejně. A mohl bych vám přehodit čas, co? Dáme si tam 6. ráno. Dáme si tady za cíl tu vyhlídkovou věž. Ať z toho něco máte. Jste tam neviděli ten brod, co? Nevadí, no tak se podíváte příště. Proto musíš odebírat tenhle ten kanál, klikat na lajky, aby ti nic příště neuteklo. Pokud to teda zrovna nezmrvím já. Ale to je věc jiná. Tak, hele. Ano. Mě tady jako nepustíš, jo? Nebo co? Jak to mám jako chápat? Ty kráso. Tak, dáme si zpátečku. Zkusíme tam teda vyjet jinudy. Tak, přehoupneme to kolo, jasně, perfektní, a dáme si tam to háčko a zkusíme jet spíš po té trávě, že tady jsou všude ty kořeny, že, to je smysl, a tam dám prostě to rychlý elko s tím deferákem, mně fakt přijde, že to je nevodost líp, no. Stejně mi přijde, že mám špatný auto. Já jsem si nevzal úplně nejlepšího skauta, nevzal jsem si vůbec jako celkově nejlepší auto, docela tady postrádám toho Tatarina. Vím, že jak sami víte, tak máme roztočenou ještě jako jinou mapu a bojujem s nedostatkem aut. Protože to nestačím hrát a nestačím to točit, jo. Takže musíš o to víc lajkovat, komentovat a sdílet, abych začal třeba hrát i rychlejc. Ale tady Hans teďka přes tu haldu. No, ale ono mi to ukazuje tu vyhlídkovou věž tamhle nahoře. Já se tady nemůžu vyhrabat ani přes ten kus toho bahna. A tož ještě, abych se dostal tamhle dole přes tu vodu? Jako vážně. A mám posledních 33 litrů paliva. To taky není zrovna dvakrát velká výhra. Ale tady Hans by měla být cesta. Tady nahoru. Ty krásy, já měl jít zprava. No, tak teď jsem si tam najela ten šutr. No, tak to jsem úplně neudělal dobře. To nebylo úplně chytrý. Já to zkusím trošku zpomalit. Jestli mi to pomůže. Trošku zrychlíme, ne. No, tam není vůbec žádný rozdíl.
Tam je rozdíl možná tak maximálně v té spotřebě, jako. Tak, ale tady jsme se přehoupli. Ale pořád nás čeká ta vyhlídková věž tamhle nahoře. Teď je otázkou, jestli pojedeme zprava nebo zleva. Protože mně přijde, že mi nepomůže ani zprava, ani zleva. Ale budu to muset tady projet normálně lesem. Tak. Jo. No víš, že jo. Já jsem si přesně takhle představoval, že si tam seknu mezi těma stromama. Tak, hele, dáme si tam alkodiferák. Ať se mi to tady zbytečně nepřehoupne, neujede to někam ke straně, nepřevrátí se to. Při mém štěstí bych se tady zasek a tahal bych to zase další hodinu ven. Tak. Jak ty vyhlídkový věži, a tady fakt vypadá, že není cesta. Necháme se překvapit, až se vyškrábem k tomu. Jestli tady teda nějaká cesta je, nebo není. A já si myslím, že tady cesta není. Hala. Tak pojď, ještě kousek. Tak, cesta tady není. Zahájíme pozorování tyhle tý super pěkný krajiny. A víš, že ne. Takže tady cesta není, hele. A tady je další vyhlídková věž. A když se podívám, tak tý vyhlídkový věži bych se dostal jedině asi tudy. Tady absolutně vůbec je úplně lautr nic, jako. No, takže nám nezbyde nic jiného, než opravit tenhle ten sesuv půdy. Protože tady to vypadá, že by jako cesta být mohla nějaká. Ale moc reálně to nevidím. Pak budeme muset opravit tenhle ten most. Aby jsme mohli dokončit průzkum. A budeme muset opravit tenhle ten most a tenhle ten most. Takže já ještě tím Chevroletem dojedu sem, protože tady budu potřebovat vědět, co si mám všechno vzít sebou. No a jelikož jsme neudělali dlouho žádnou prasárnu, tak to tady vezmeme normálně šmahem dolů. A budeme doufat, že z toho auta něco zbyde. Oj. No, už to vypadalo, že pojedeme na kotrmelce. No, tak to znova vypadalo. Dobře. Ale dali jsme to. No, každý strom. Jasně. Taky dobrý. Označkovali jsme si všechny. Ale já tam dám nemá háčko. Tady ta cesta vypadá docela schůdně. Ku podivu. Aspoň kousek z celý mapy. Ale určitě jsem to zase zakřiknul. Tak a tady dole si vyzvedneme tenhle ten úkol. My jsme věděli, co nás čeká. Tak. Tak jo, to bychom měli mít. Máme poslední 28 litrů paliva. Tady by mohla být nějaká cisterna někde, ne? Schovaná, co? Není, že jo? Jsem si... Hele, tady je cesta. Tady je cesta. Takže jsme v pohodě. Počkej, možná tady, že by byla cisterna, ne? Něco. Tam máme převrácený Land Rover. Já se zkusím ještě podívat. Jestli bychom ho dokázali nějak zachránit, jo? Někde. O něco. Asi ne, no. Tak ten nezachráníme. Ten tady zůstane už do konce hry. No, jsem tady docela slušně uklidil. Ne. Prostě se nechytám. Ne. Možná? Ne, no to vypadalo, že tady je nějaký záchytný bod, ale není. Hele, když ještě tak hodinu počkáme, tak ono mě ta voda možná někam odstrká. Hele. Ono se to hejbe, to auto. Protože ten Land Rover byl na ten průzkum
daleko lepší. No nic no, tak já jsem rád, že koukáte, odebíráte, lajkujete, máte členství. A zdar, tentokrát asi už u prvního úkolu. A ten ostrov doprozkoumáme, nebo mapu, já nevím, jestli to je ostrov. Tak to doprozkoumáme, hele, potom. Mrkejte na to, jsem říkal. Když chvíli počkáme, tak nás to možná někam posune, hele. Já možná toho Lentrovera ještě zachráním ve finále. Sice jako, tohle asi nebude úplně ideál. Ale... když ho vemu tady za ten kufr. Tak jsem si myslel, že by se mohl překlopit, no. On se nepřeklopí, hele, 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 že by... že by... je! Teď se překulilo to auto celý. Tak to nevím, jestli bylo úplně fajn. Ale už by mohl startovat možná. Jo, hele. Už je nastartovaný. Takže já si ho tady přitáhnu nahoru. A tímhle tím asi budeme pokračovat v průzkumu. No. Vypne motor. No, hele, tady to máme prozkoumaný. Jo, tak kulový, hele. Tak tím, že jsme zachránili tohle auto, máme ještě nějakou ropu. Tak budeme pokračovat. Protože nám tady nic nebrání v průzkumu. Tak. Ale za mě lepší scout, než ten, co jsme měli na začátku. Sice už nemáme taky jako moc paliva. Ale myslím si, že palivo úplně nepotřebuje. Já to tady zkusím vzít po té trávě. Počkej, tady to vezmem vlevo. Tady vpravo. A normálně takhle se jezdí líp. Tady to protáhnem skrz ty stromy. Tady jsou, koukám, nějaký skály. Už nám asi úplně nevadí. Ups. Tak. Strom, ten sejmem. Jasný. Tak, a tadyhle zajedem k té továrně. Nebo spíš ne továrně, ale ono je to nějaká ropná, nevím co. Tak, už se možná i rozjedem trošku. Výborně, super. Tak, tady už jsme úkol vzali. Ale no tak. Neříkej mi, že tady zůstanu jako vysat, jo. Já to radši objedu. Tak. Dopředu. Háčko. Možná automat bude rychlejší. Jasně. Hopla. Tak, pojeď. Jasně. A máme to 500 metrů, jo. A já nevím, jestli k té věži. Nebo jestli jenom k nějaký cestě. Hele. Tady budeme opravovat asi ten ropovod, nebo co to je. A nebo je to tam úmyslně rozbitý, aby jsme tam neprojeli. To se jako ještě dozvíme. Ještě bychom mohli vyzkoušet nějakýho jinýho skauta, protože když porovnáváme Land Rovera tam s tím druhým, ani nevím, co to je, tak mi přijde ten Land Rover jako daleko lepší. Hele, cesta tady je, ale vede až tamhle, jo. No, tak to nevím teda. Ale když to říkáš, to asi tak bude. Si tam dám háčko. Tady to takhle obkroužím. Tady máme cestu a tady už vidím, že to utopím. Tady už to nemáme utopím, no. Tak. Jasně, pojeď. Tak.
OK, máme tu 260 metrů ještě. Ty vyhlídkový věži. Což teda úplně nevím. A my se budeme vyhejbat těm... Aha. Vyhejbat těm šutrům. Tak. Dobrý. Se vyhneme ještě tady. Ale poslední 21 litrů, jo. Tak to úplně nevím, jestli se povede teda. Takový pocit, že tam asi nedojedem. No ale, tak stát se ještě může všechno. Jo, já jsem porazil i ten strom, dobře, jo. Tady máme nějaký popadaný kontejnery. Tak. Pojď, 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 pojď. Hele, tady máme zase zatrasenou cestu. Já jenom doufám, že to bude součást nějakého úkolu. Hele, ještě nám zbývá několik metrů vyhlídkový věži, ale máme 19 litrů paliva. Jo, a cesta vede tady vpravo. Už jsem jako prokoučoval. Tak, teď jsem se vrátil. Jo, tak to je úplně ideální cesta, kterou jsem si vždycky přál, když nemáš palivo. To je úplně značka ideál. Tak. Nedokážu si tady představit toho druhého skauta. Musí být ještě větší katastrofa. Hala. Jo, takže zase absolutní trhač stromů. Jasně. Tak, jedem. Tak. 46 metrů, jo. OK. Takže dáme ještě tuhle vyhlídkovou věž. A budeme mít další část mapy jako otevřenou. Tak, jedem. Oj. Pojď. Sypej to nahoru. A nechce se mu. Ty kráso. Tak to nevím teda. Do prčic, já se tady zaseknu kousek od toho a tak je tohle normální, ale. Tohle fakt jako normální není úplně. Jedem. Tak. No jasně to víš, že jo? Teď je to tam jako úplně... No tak tohle, ale ne. Já tam neprojedu. Mám posledních 15 litrů paliva a já tam prostě jako neprojedu. Ne. To se mi fakt jenom zdá tohle. Tak jedem, pojď. Pojď. Ty kráso. Tak pojď, dělej, jedem. Tak. Cajk. Yes. A jsme tady. Další vyhlídková věc do lána. No, tady teda. Jako hromada bordelu. Tak, můžeme chcípnout motor. A můžeme se podívat. Ještě nám zbývá teda druhá půlka. Ale tu si uděláme, až splníme nějaký úkoly. Tak jo, tak já jsem rád, že odebíráte, lajkujete, píšete komentáře. Napište, cokoliv vás napadne. Třeba jaký auto si vám vzít příště. A zdar u dalšího dílu.